Vůbec poprvé vystavuje Krajská galerie výtvarného umění ve Zlíně práce malíře Antonína Sládka. Většina děl pochází ze soukromých sbírek z jeho pozůstalosti a nabízí návštěvníkům retrospektivní pohled na průběh umělcovy tvorby. Antonín Sládek se narodil v roce 1942 v nedalekých Huštěnovicích. Velmi významně ho ale ovlivnila Praha, kde studoval na Vysoké škole umělecko-průmyslové v ateliéru Aloise Fišárka. Druhým osudovým městem se pak pro něj stala Paříž. Antonín Sládek byl malíř, který zastával tvrdošíně polohu, řekněme, klasického malíře. Měl rád klasická témata, krajinomalbu, portréty, zátiší a podobně. Nebyl to žádný experimentátor, neměl rád abstraktní umění. Ani třeba informel, který v těch 60. letech byl populární. Velmi charakteristické jsou pro Sládka portréty a figury. Hlavním námětem se proto často stávaly ženy, které uměl zachytit velmi osobitě a intimně. Inspiraci nacházel téměř na každém kroku. On nevyšel ven bez svého skicáře, z kterého potom vycházely jeho obrazy. Velice rád pozoroval ulice, kavárny, hospody a lidi, návštěvníky, kteří se v tomto prostředí pohybovali. Ve svém díle tak zejména dokázal zachytit krásně tu atmosféru, řekněme, hlavně 90. let a pozdějších, tom přelom kolem roku 2000, toho kulturního pražského prostředí. Antonín Sládek se věnoval také užité tvorbě, kdy v 70. letech minulého století pronikl mezi špičkové tvůrce filmových plakátů. Čas od času se ale pouštěl i do ilustrací. Pozoruhodné dílo autora, který by se v letošním roce dožil 75 let, bude ve Zlíně k vidění už jen do 12. března.